Ahoj, jmenuji se Marian Olašín a budu vás provázet novým pořadem, který se jmenuje Zastávka. Budu dělat zajímavé rozhovory s zajímavými lidmi, kteří milují to, co dělají. A na první zastávce jsem se tady zastavil za Davidem Stýpkou. Kdo o něm ještě neví, tak já můžu říct, že to je básník, kytarista, zpěvák, skladatel, otec dvou dětí. Ahoj Davide, vítám tě. Čau. Čau, co z těchto rolí? Představil jsem tě dobře, tyhle ty role všechny, jo, no. Kterou roli máš nejraději z těchto? Nevím, nejraději to mám akorát celé pokupě. Celé pokupě. Takže každá začne po chvilce jako... kdybys dělal jenom jednu, tak to nedává smysl, ne? Takže máš role všechny. Líbí se mi to přeskakování, no. Jaká je role otce dvou dětí? Změnilo ti to život trošičku? Trošičku dost, no. Přeskupí se priority a je to tak, že... jako furt jen na ty děti prostě jako málo času nebo méně, než bys chtěl, ne? Protože prostě potřebují jíst a potřebují jako... A nejradši bych se vykašlal na všechno, jako byl jenom s nima, což prostě jako nejde, no. Tak mě to trochu štve, cyklicky mě to štve. Tak věřím, že to bude lepší. Teďka mám tady takový, přátelé, takový rychlý výslech, takový, než se pustíme o tvojí nové desce, o nějaký takový věcech, takže Davide, budeš vykládat prostě rychle, krátce ano nebo ne. Dobře. Takže půjdeme na to, přátelé. První náš rychlý výslech na zastávce. Takže půjdeme na to. Tak, věk? 36. Vzdělání? Střední, s maturitou. Pravák nebo levák? Pravák. Zima nebo léto? Léto. Sportuješ? Ne. Ne. To vidíte, přátelé. A teďka bude hodně zajímavá otázka. Rock nebo disco? Rock. Nejoblíbenější tvoje kapela? Aha. A proč? Benjis. Benjis a proč? Protože... vesmír. No. Vesmír. Vesmír. Vesmír, vesmír. 42. Tak oblíbené pití? No, bývala to Tulamorka, ale teďka jako... vlastně všechno, z čeho mi nebolí hlava, no. Čteš? Čtu. A co čteš třeba? Co bys doporučil našim divákům? Jsem přečetl úplně všechny knížky z ezoterické knihovny a teď čtu, co mi přijde pod ruku. Takže nějakou knížku, vložně jednu, kterou bys doporučil tady? No jo, Zasvěcení od Elizabeth Haych. Jo, tak to si přečtu, jsem ještě taky nečetl. To či rozkope hlavu. Věříš na spravedlnost a boží mlejny? Ne. Ukradl jsi něco někdy? Asi jo. Nevím. Nevíš, lízátko, lízátko. No to mi právě moc nešlo, mě nechtěli vzít do party, protože jsem nemohl ukrást Pedro. To jsem nedokázal, ale asi pak se mi to někde muselo povést. Jako. A půjčit nebo dát? Radši dát. Radši dát. Tak přátelé, to byl náš rychlý výslech, který máme za sebou. A teď se zeptám, co určitě zajímá naše diváky, jak vypadá takový pracovní den Davida? No hele, když nedělám noviny, což je jako moje ještě furt občanská profese, jsem sazeč, tak v podstatě moc nepracuju, ale jako furt něco dělám, no. To znamená, většinou jsem rád, když jako nejdu do toho kanclu hned a stihnu se třeba nasnídat, nebo jako teďka hlídávám děti ráno, tak je to takové jakože lepší, ten den začne normálně. Ale stává se mi, že zajdu do kanclu prostě hned po probuzení a nevylezu z něho až do noci. A to jako není dobře, no. A takhle blbě vypadá můj den, prostě někdy mezi tím se jednou najím. A jinak sedím u toho kompu furt a jako... Pracuješ teda. V podstatě, no. A prokládáš tako svoji práci muzikou? Ta muzika teďka žere strašně času, protože prostě domlouváme všechno na novo, hodně koncertů. Kolem té desky je prostě strašná spousta domlouvání, vymýšlení, termínů, prostě všeho. Takže to člověk musí žel. Takže takový celodenní pracovní den. No a když jsi načal tu tvoji desku, já vím, že teda připravuješ nějakou hodně zajímavou novou desku, tak bych se chtěl zeptat, jak třeba David Stýpka skládá písničky, jak se připravuje deska, jak se bude jmenovat, pověz tam něco o té desce teda, co tam bude. Ta deska se bude jmenovat Neboj, pokud všechno stihneme, jak chceme, tak by měla být prosinci tohoto roku a ono se nám nakonec z toho vyloupává tak trochu koncepční, protože je prostě výsledku
boji se strachem, o tom, jak ten strach jako ovlivňuje vlastně úplně všechno a jak nakonec, když jako pátráš po tom, co tě v životě omezuje, trápí a co tě prostě, co ti nedělá dobře, tak dojdeš k tomu, že to je prostě vždycky strach na nějaké úrovni. A o tom ta deska nakonec jako celá vypadá, že bude, že se na tebe dostaly prostě jiné písničky, nějaké jako zkazky a frašky a takové jednodušší věci, všechny jsou tak jako hodně hluboké, všechny dávají smysl mezi sebou navíc. Takže celkem jako se těším na to, že by ta deska mohla mít hlavu a patu a že by mohla od začátku dokonce mít jako nějakou zlatou nit, která by se tím táhla. No a měla by být jako natočená hodně jednoduše, hodně poctivě. Na druhé straně to neznamená, že to prostě trvá krátce, nebo že to stihneme rychle, takže je s tím docela dost práce, právě protože to má být jednoduché. A točíme ji ve Zlíně, v Ostravě, u Mroše a míchá to Boris Karlov v Praze, takže na třech místech, rozkročení do široka. No uvidíme, no. Zatím to vypadá moc pěkně, máme první nějaké nástřely a jako jsem nadšený. No. Boris Karlov, to je velké jméno, jak se s ním vůbec dostal? Nebo jak on se o tobě dozvěděl? Před 20 lety. Před 20 lety. Že on je občanským jménem Milan Havrda, je z Hranic původem a my jsme tehda, když se ještě hodně hrávalo a hrálo se prostě všude a furt, tak v té době jsme, on měl kapelu Bubblegum a já jsem měl kapelu MGH tehda. Tak jsme se potkali na těch festech a byli jsme už, jako tehda jsme byli dobří kámoši, co si na pevnou linku volávali třeba 2 hodiny. A já jsem pak jako na něm v podstatě zapomněl, ale on na mě ne, takže když jsem dával potom master najzarovské desky Tula jemu a Sedláčkovi, tak se mi sám připomněl, že my se vlastně známe. A tak jsme se prostě po letech potkali a dlouho jsme vymýšleli, že spolu něco uděláme. Nešlo to dlouho, až teď jsme vymysleli prostě nějaký koncept, na kterém to jako může fungovat a funguje to hodně dobře. No. A teďka se tě ještě zeptám, když třeba skládáte ty písničky, necháváš muzikanty a ti vykladají do aranží, nebo děláš vyloženě ty jenom ty aranže, nebo... Jasně, nechávám je, ať mi do toho mluví a pak si to udělám stejně po svém. Stejně po svém. Takže já myslím, že ta deska, už se na ní hodně těším a myslím, že se bude těšit hodně posluchačů a diváků. Teď se ti tak zeptám, třeba se na to dívá nějací pořadatele, nějakých festivalů, nějakých akcí. Co můžou lidi čekat od vašeho koncertu, když přijdou na váš koncert nebo když si vás někdo pozve na váš koncert? No, můžou čekat, že se nebudou úplně moc smát, že nebudou úplně pogovat, ale pokud jako si najdou ten prostor a budou se soustředit, tak si odnesou něco jako příběh, prostě něco jako náladu, která není úplně plitká a můžou se v tom trošku pohrabat, konec konců v sobě a uvidí, jak to zvládáme my. No. Tak to se budem těšit a teďka se tě zeptám, děláš věci jinak než ostatní, myslíš si to? Ne, myslím si, že jdu cestou nejmenšího odporu, čím dál tím víc, že prostě tak, jak to přijde, tak to jako snažím se nevadit spíš těm písničkám, co mi napadají. I obecně se snažím prostě moc se s tím neprat, no. Moc jako ten život nesnažit se ho prostě přetlačit. No. Mm-hmm. Teďka další taková otázka. Vzpomeneš si na svoje začátky, svoje hudební začátky a třeba se na to dívají třeba nějací hudebníci nebo nějaké začínající kapely, že bys jim třeba poradil, jak začít s hudbou? Určitě, jako, nestýďte se. Nestýďte se. Mně se to vylouplo vlastně až před pár lety, když jsem si říkal, tak jako co. Stejně hraju, na nikoho nic jako nemůžu narafičit. Stejně nakonec to bude jenom to, co prostě chci říct. Tak jsem to začal říkat v podstatě na plnou hubu. A od té doby se mi to začalo líbit. Jakože zkoušet se natrefovat do něčeho, co třeba mi přijde jako netrapné nebo v pořádku, to stejně nebude fungovat. Radši prostě být jako 2 roky trapný a pak zjistit, že to je fajn, než se snažit být furt jako akceptovatelný. Mm-hmm. Davide, co považuješ za svůj největší úspěch? Úspěch. Já to tak v té palici moc nemám, no, že bych jako myslel si, že jsem někde úspěšný. Je docela dost velký úspěch, že jsem to přežil. Až jako doteď. A že mám v podstatě kolem sebe lidi, kteří jsou na hodně stejné vlně. To je úspěch. Jako, co se potom z toho odvíjí, to jsou prostě deriváty, ale úspěch je tohle. No. Že úspěch je prostě to, že vůbec funguje, že jsi rád, jaký je ten život a tohleto. No. To si myslím, že je velmi krásný úspěch.
Davide, naše zastávka se pomaličku končí a nyní můžeš říct do kamery našim posluchačům prostě cokoliv tě napadne. Co jich tam vkázá, oni se teďka na to dívají, prostě je to tvoje nějaká minutka, půl minutky. Já. Můžeš jim tam říct cokoliv. No, mějte se hezky. Jako, co jinak chceš dělat? Takže mějte se hezky, já se loučím s váma z naší první zastávky, loučím se s Davidem. Myslím si, že bylo super povykládání. A přátelé, vy se budete těšit, protože další zastávka bude. Nevím, jestli se zastavíme, ale mám připraveného jednoho hudebníka a kapela, která se jmenuje Marou, a věřím, že potkáme na té další zastávce a že nám řeknou něco hezkého. Takže mějte se krásně, poslechněte dobrou muziku a choďte na koncert.